Duh opäť garden a oslavenci vás zvou. Doprovodné slovo. Kore. Titulky plné slyšící. Kore. Verze pro debily. Neexistuje. Ober super happy birthday garden party 2010 na Duh opäť garden. Program. Pátek 28.5.2010 od nájezd od 15 hodin, ukončení nevím kdy, běží volná zábava s ubytováním. 29.5.2010, jak se stane až to nevím kdy, volná zábava od podorazí sládka. 30.5.2010, jak se stane, táhně trháj, rozchod. Přijďte všichni, co nás máte rádi a chcete s náma oslavit naše narozeniny. Všichni jste srdečně vítáni, dárky samozřejmě taky. Ručíme vám za příjemné posazení s vašimi přáteli při oduševněných rozhovorech nad skleničkou kvalitní limonády, s kusem žvance v hubě, grill, nachystáme, uhlí bude dost, pro pyromany hromady dříví na podpal. Samozřejmě budete mít kde přespat po příjemně stráveném dní a večeru. Využijte všech možností a komfortu, který vám Duo Pepper Garden nabízí. V sobotu odpoledne se můžeme těšit na návštěvu selátka, který s náma zůstane, dokud nepadne. Srdečně vás tedy zvou oslavenci. Těšíme se na vás, když mějdi, tak nás nesklamte. Nezapomeňte. Poslední víkend v květnu na Duo Pepper's Garden na oboru Super Happy Birthday Garden Party 2010.